Musím říct, že to je fakt skvělý pocit. Byl to jako fakt boj tento rok, jsem za to ráda, že holky se vlastně dostaly zase na vyšší úroveň a už prostě je to vždycky napínavé až do konce. Sice je to vždycky stres, když hrajeme, ale potom je to prostě zpětně se to dobře kouká a je to fajn. Takže moc si to vítězství cením. Měli jsme teď nový layout, takže jsme neměli nějak natrénováno. Bylo to pro všechny nové, ale byla to skvělá zkušenost a jsem moc ráda.